Dobrý den, dneska to bude historie obce Horní Planá v okrese Český Krumlov. Německy se Horní Plané říká Oberplan. Leží na jihovýchodní Šumavě u Lipenské vodní nádrže. Archeologické nálezy dokládají přítomnost člověka již ve střední době kamenné. Z Bavorského pasova vedli přes rakouský Kafr am Hofling. Dvě větve obchodní stezky do Horní Plané. První sedlem mezi Plechovým a Smrčinou, druhá Zvonkovským průmyslem z Horní Plané. Již ve 13. století byl v Horní Plané kostel. Kostel svaté Markéty má románské jádro z druhé čtvrtiny 13. století. Obec byla založena cisterciácky ze zlatokutnorského kláštera. V roce 1349 byla Horní Plana římským císařem a českým králem Karlem IV. Na žádost tohoto kláštera povýšená na městečko. Za husitských válek se Horní Plana dostala k panství Český Krumlov. Tak to by bylo pro toto všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.